Je spousta lidí, kteří mají jednu nemovitost, třeba ve které bydlí, a neumí si představit, že budou mít další. Nechtějí mít další, protože si říkají, tohle je moje investice. Tohle je moje investice na důchod, nebudu muset platit žádný nájem, když nebudu vydělávat. Tohle vnímám jako investici. Potom je řada investorů, kteří mají jednu nebo dvě nemovitosti. Vynáší jim to třeba 10, 20 tisíc korun měsíčně dneska, pokud je vlastní dlouhodobě už. Nemají na ní třeba žádný dluh, mají v dobré lokalitě a to jim stačí. Neumí si představit, že by měli 5, 10, 20 nemovitostí. Jim stačí jedna nebo dvě. A možná ji zdědili po babičce nebo po nějakém členovi rodiny, anebo si ji koupili před 20 lety, když jim kamarád říkal, hele, to bude dobrý kup, kup to, tak prostě si to koupili a dneska to pořád mají, nezbavili se toho, ale nechtějí dále růst. Neumí si představit budování portfolia, neumí si představit jednat s více realitkama, více správcema, s více nájemníkama, starat se o více nemovitostí, o tu správu, o to, jak ta nemovitost vypadá, o tu výmalbu, o to, jestli všecko v ní funguje, jestli elektrické rozvody jsou v pořádku. Prostě jedna, dvě jim stačí, konec, nejdou prostě dále.